Kdybyste přišel za firmou, která vás sponzoruje a řekl jste jí, chci to na děti, chci pořídit něco do školy, tak vám ty peníze dají stejně. Prosím vás, nemá období to, pane Vařeko, jak vy reagujete, jak falešně, jak dokážete zkreslovat věci, jak dokážete zkreslovat to, co někdo řekne. Řekl jsem si svůj názor, opakoval jsem tam, že to říkám, že to je můj názor a podle mého názoru. Tak prosím vás, si nechte takovýhle zbytečný útoky, protože já jsem konstatoval svůj názor, stejně jako ho konstatujete vy. Tak, vy jste řekl číslovku, že jsme za dvoudenní koncert vyhodili 6 milionů. Což je samozřejmě lež, pane inženýr. To je prostě lež. Evidentně se omluvit nehodláte ani mě, ani vedení. Takže podle mého názoru je to video vysloveně tedy ostudné. Vy si zřejmě můžete říkat, co chcete a připadne vám, že to je normální. Já si myslím, že to je znevážení obětavý práce všech, kteří se na tom podíleli. Ať jsou to armáda, ať jsou to hasiči, dobrovolní, profesionální, ať jsou to tady, pracovali na tom desítky lidí z radnice. Těm všem jste v podstatě vzkázal, že ta jejich práce byla v podstatě byla k ničemu. A mně radíte, jak já mám zhánět sponzorské příspěvky. Vy, který jste nesehnal ani jednu jedinou korunu. Já jsem sehnal, respektive vedení města, jsme sehnali 6 milionů korun. Vy jste nesehnal ani jednu jedinou a mně budete něco radit. To považuji za naprostý vrchol. Lžete lidem, lžete. Je to demagogie a podle toho já sám budu jednat. Já s vámi takto budu jednat i do budoucna. Vy nejste žádný zastupitel. Kdybyste byl čestný člověk, kdybyste byl příslušník armády, tak teďka vyjdete, že za takovou, když jsem vás takhle nachytal při lži a vlastní pistoli se zastřelíte. Ale vy samozřejmě jako zastupitel svoji chybu neuznáte. Vy ji neuznáte. Vy jste lhal a neuznáte to. Pane Vařiko, ten, kdo tady začne někomu vkládat něco do úst, co jste vy, já si prostě chcete to pustit říkat, ještě jednou? Chcete to pustit ještě jednou? Nemusíte mi nic pouštět. Já si budu říkat, co chci a mám pravdu. A jestli chcete, tak to začneme rozpitávat detailněji, komu ty peníze šly a za co šly a jak byly vyváženy. Jestli chcete. A příště si sem přinesu videa já. A spustíme Hravákovou ulici, když jste před lidma řekl, že z toho musíte nějak vybruslit, že byste museli vracet prachy. Na to jsou svědci. Takže já si budu říkat, co budu chtít a vy si klidně říkejte, že lžu. Ale ten, kdo tady obrací tak a vkládá tak někomu něco do úst, to jste vy, pane Vařeko. Tak jsme se dostali... Tak jako vy, ješita, vy budete... Tak jsme se dostali do fáze, že si můžeme lhát, co chceme. Tyhle ty zvyky, pseudozvyky, který jste chyt, kdo ví kde, a svoje frustrace, který jste chyt, si vybíjejte na někom jiným. To tady nepředved žádný starosta. Vy se taky starejte o sebe, pane doktor, já diskutuju s ním. To není diskuze, vy obhajujete svoji lež, i když jsem vás z ní sám dokázal, že lžete. Tak... Zdravý nebo nemocnej? To, co tady předvádíte, to je naprosto neúnosný. Co si to dovolujete? Já jsem dostal papír od občana, který, a je to jeho přání, abych se zeptal. A pouze se ptám, cituju pana starostu, vedou k dopadení. Pan starosta to asi momentálně neví. Vy jste pan starosta? Ne, a konstatuju, takže že pane starosto, to je článek, dostal ty peníze, nebo kdo to byl? Nevíte? Zeptat se můžu a musím. Tak po čtvrté, až rozhodne soud, sám jste to četl. Pak jste tady, ale my jsme odsouhlasili za dopadení, povedou k dopadení, ale ne odsouzení. Nevíme, zda to bylo machaté. Jestli dovolíte. Prosím vás, požádejte si policii České republiky, nechť vás rovněž nechá nahlédnout do spisu a pokud tak učiní, budete to vědět. Pokud to nepovolí a nenechá vás nahlédnout do spisu, tak se to nedozvíte. A tak si počkáte. A až to bude oficiální, tak potom budeme konat. To už opravdu řešíme věci, to už je mimo rozum, mimo chápání. Já tady prostě nemůžu přesvědět a reagovat na takovéhle opravdu. Cituju hloupost, váš text. Si nejde. Pan doktor Kyselák. Prosím vás, budu stručný. Pane inženýre, něco takového, co jste teď předvedl, tak nízkou úroveň politické kultury, co si vůbec dovolujete mezi 25 zastupiteli,
Nejen k panu starostovi, ale k nám všem. Kdo má poslouchat ty vaše slinky, nepravdy, výmysly, něco, co neodpovídá stavu věci. Prosím vás, pro budoucno vás vyzývám, abyste zvažoval to, co vlastně říkáte. A další věc. Nemyslíte si, že vždycky je nejlepší útok jako obrana? To, co jste předvedl, znamená naprosté nepochopení stavu věci. Další věc je, vždycky v životě je vhodné hodnotit výsledek. Vy jste doteďka na pana starostu jenom útočil, že všechno špatně. Ale jaký je výsledek? To je objektivně jasný, že to bylo v plusu. Celá ta akce oslav 800 let Příbrami. A na protest toho, že s vámi tady nechci již dál sedět, odcházím. Protože ztráta času a bez úrovně, že se vůbec nestydíte. Naschledanou. Dobrou noc. Vy se podívejte na sebe. Budete něco říkat o politických... Že se nestydíte. Vy víte moc dobře, proč jdete domů. A hlavně... Když jsem viděl ten článek, co jste napsal o mně, jeden komunista mě sere v Příbrami. Ano, to jsem já. Takové slova? Příště, jestli vy v druhé politické straně budete vyprávět, jak je to v Příbrami, já nevím, kdo jste viděli ten článek, jak je to špatný. Víte co, já úplně žasnu, za koho tady sedíte, za koho jste jako... Vy ještě předběhnete v další politické straně solidní starosty a vy jste tak drzej, že je to prostě pane na doktore, 25. se. Je mi špatně s váma tady sedět. Mě je z vás špatně. Ano, v tom článku byla naprostá pravda, pane doktore, vy jste tak, se nechal prosím, prosím paní doktorku, jste, paní doktorku Hýhovou. Vám vadí pravda, víte že jo? Víte co, kdybyste věděl všechno, tak se mějte hezky a zase zdrhněte. Tak, poprosím. No, tak se nemusíte chodit vůbec, to je jenom na vás. Ale navrhuji, pane starosto, aby se to dneska skončilo, protože toto je nemožné. Jděte domů, ale ta pravda je špatná, co? Pan král. Tak, dobrý večer. Já se pokusím něco málo, co jsem tady dneska jaksi byl inspirován a k čemu jsme v podstatě došli a měl bych docela jeden takový návrh, nikoliv návrh k usnesení, ale spíš návrh k zamyšlení. Vůbec nechci tady teďka hrát nějak arbitra a někde se definovat, kdo je zastupitel a kdo není. Chci říct jednu věc, hodnotit oslavy a celý ten příběh také nehodlám, už jsem to udělal několikrát, jednak jsem to udělal v médiích a už jsem tady o tom mluvil i na zastupitelstvu, ale posunu se jinam. My jsme se dneska tady v tom jednom dotačním titulu bavili, kolega pan doktor Šedivý tady přišel s rozšířením toho tématu, toho programu kultura a tak dále. Já se tam budu držet jenom toho slova kultura. Potom jsme se tady bavili o tom, jak nekulturně spolu hovoříme. Už v tomto je jaksi zakomponován jeden obrovský paradox, že my chceme tady někde dělat nějaký program a potom výsledek je takový. Ale přivedl mě příspěvek pana starosty s tou Krampus show. K tomu já se právě chci krátce vyjádřit. Víte, my si vlastně stěžujeme, jak se k sobě neumíme chovat a jak vzájemně nerespektujeme některá pravidla. A já dávám k zamyšlení, jestli to také nemůže být jedna z věcí k zamyšlení pro nás, pro všechny. Krampus show je v podstatě stará pohanská záležitost, která kdysi oslavovala ďábla. Chcete, jestli to řeknu do toho dnešního pojetí, je to prach obyčejná oslava zla. Je to oslava zla a já chci, aby tady v tomto směru zaznělo, že já jako Vladimír Král, rodné číslo, se chci tady od toho distancovat. Jednak se mi na to ptají mnoho lidí, jestli v kulturní komisi se něco takového projednávalo, proč se projednávalo, případně neprojednávalo. Jeden můj kolega dokonce říkal, že kulturní komise toto projednávat ani nemůže, protože to s kulturou nemá co společného.
A k tomu se dostávám k tomu začátku. Na jedné straně kultura, buďme kulturní, na druhé straně tady toto. Já vůbec nemám problém s Big Beatem, na AC/DC jsem dokonce vyrostl, ale do adventu a poprosím všechny účastníky dnešního setkání, aby se podívali, jak jednoduše se překládá slovo advent. Pardon, do adventu toto absolutně nepatří. Je to oslava zla. A pokud ta oslava zla by měla tím adventem prolínat, já žádám, já chci být od toho distancován. Děkuju. Tak, vy v Šanci máte vždycky překvapující nějaké závěry, musím říci, jo. Oslava zla, nevím, kde jste na to přišel. V Rakousku je to prostě jakési staré strašidlo, které vycházívá. Rakousko podle vás není dostatečně kulturní země, zřejmě, jestliže tam se něco takového koná zcela běžně. Ty tisíce lidí, kteří sem na to přijedou, tak jsou to všichni zřejmě pro vás lidi, kterýma zřejmě budete pohrdat, já nevím. Prostě cokoliv nového, co stojí náma u nás, tak vždycky prostě je možné zhodit. To prostě tak je. To vám nevadí, že třeba když váš kolega vystoupí v televizi a leže, jako když tiskne a balamutí příbramáky, to vám nevadí? To vám nevadí, že vystoupí přede všema? Pane králi, vy jste se k tomu nevyjádřil. Já jsem vám předtím o to žádal, prosím, vyjádřete se, jestli vám to vadí nebo ne. Já se přihlásím, pane starosto, děkuju. To, co jsem chtěl říct k tomu tématu, já jsem opravdu řekl, každý z nás je tady svéprávný člověk, alespoň jsem o tom přesvědčen, a těžko budeme okřikovat někoho, opravdu nejsme ve školních lavicích. Jsou názory, s kterými nesouhlasím, jak s kolegou Karešem, ale s mnoha jinými kolegy, které tady slyším, ale prostě neodvažuju si, abych na ně reagoval tím způsobem a teď tady říkal, který ze zastupitelů je lepší nebo horší. Je tady 25 zvolených zastupitelů a každý mají svoje právo se nějak vyjádřit. To, že s něčím nesouhlasím, musím bohužel také krotit svoje emoce. Moderátorem celé té scény jste vy, pane starosto, to znamená, záleží v tomto případě na vás. Abych já se tady pustil do role, že budu okřikovat kantorsky, nebo chcete-li jako ředitel nebo bývalý ředitel školy, paní kolegyně, takhle ne, pane kolegovi, takhle ano, jednak na to nemám právo a ani si nemyslím, že by to bylo správné. Tak to jsem chtěl slyšet, vám prostě lež nevadí. Pan Větrovský. Já už jsem chtěl poslední věc jenom uvést na pravou míru. Ten koncert skutečně nestál 6,5 milionu, ale to už je jedno. Já si myslím, že jsme dneska asi vyčerpali všechno, co jsme mohli, a závěrem bychom chtěli říct, že bychom také byli rádi, kdyby ten pán na ty kočky něco dostal. Abyste na to nezapomněli, protože je to taky názor zastupitelky, řádně zvolený zastupitelky, a paní Podůčková, vidím, že je ráda, že jsem se to zastal, protože si myslím, že to je chvályhodný, jak se o kočky stará, a my s Jurem Molnárem za to určitě budeme bojovat. Mějte hezký večer. Pan doktor Šedivý, prosím. Já už opravdu jenom krátce. Mě mrzí, co se tady jako večer stalo, protože to nedělalo dobrý dojem pro příbramáky, nedělá to dobrý dojem i na nás. Věřte mi, že já s tou budu špatně spát, ale nedá se nic dělat. V tom zastupitelstvu, a paní magistra Umlová mi to potvrdí, já se tady pohybuju 25 let, už je to dlouho, už je správný, že budu končit, ale nic takového jsem nezažil. Musím říct, že tady nic takového jsem nezažil a že tady hádky bývaly, ale bývaly trošku jinak vedený, bývaly hádky o věc. Tady ta hádka vznikla o blbost. Pane starosto, když to shrnu, a jsem teď objektivní, opravdu to, co jste mi provedl, to do toho neplejte, tak musím říct, že jste to zapříčinil vy, protože vy jste sem přitáhl tu ukázku, tu videoukázku, vy jste na to měl reagovat a věřím tomu, že máte pravdu. Věřím tomu, že máte pravdu. Nemám jiné důkazy a vy asi v ruce máte ty faktury a to všechno ostatní a víte, kolik jste vybral. No, ale měl jste na to reagovat tak, že byste ve stejném formátu odpověděl v té televizi a řekl, takhle to nebylo, takhle to je správně, a ne to vytahovat tady na zastupitelstvu. To si nemyslím, že bylo správné, kor, když víme, že tady ty emoce občas bouchnou a pak se to snese úplně někam jinam a začne se vyčítat mnoho jiných věcí. Tak říkám, nechci vám dělat soudce a nebudu dělat soudce, ale myslím si, že vina je na obou, ale to
rozžnutí toho ohně jste udělal vy tím, že jste to sem přitáhl. Také si myslím, že není správné, že někomu říkáte, že není zastupitel. Já si můžu myslet o vás cokoliv, ale jako starostu vás respektuju. I když vás tam nerad vidím, tak vás jako starostu respektuju a nikdy nebudu říkat, vy nejste můj starosta. To prostě tímto způsobem ne. A ještě posílat někoho pro pistole, aby si prohnal hlavu kulí, no to už jsme teda trošku někde jinde. Takže já říkám, snažím se být objektivní, ale nemůžu říct, že jeden by byl víc nebo méně vinný. Takže budu zvažovat, jestli nerezignuju na svůj post zastupitelstvu, protože takovéto scény já už nechci zažívat, nemám to zapotřebí a musím říct, že jsem velmi z toho rozladěn. Dobrou noc.